Čau, si tady Kitty Brit Cinema a dneska se budeme zahrát s názvem hru The YouTuber Experience, na to šlo dobře. Takže my jdeme na to, pokud se toto video byl líbí, tak like, odběr, zvoneček, díky jim předpůsobem dáš video, a se přijde skudnou se Kitty Brit Cinema a my jdeme na to. Já se napojím do hry, až budu ve hře, tak se nám osmě teda ve hře, jo počkej, že možná nestabím, protože to je dost na hlas. No, oseká si nemi to, jo oseká. No dobrý. Jsem se takhle tím, jak jsem učinil. Tak, už já tak možná je trošičku vtomné zvuky. Tak. Možná tak na trojku. Hej, a dáme si to single player, jo? Prostě pro dva. Jo, pro dva, pro jednoho. Hahaha. Becom YouTuber. No, not a scam. Kámo, když vidím to je not a scam, tak tomu bych tomu vás už věřit, nevěřil. Že to je, nebo to mě ne, so, pardon, jo počkej, já jsem to povedal join, tak. Proto mi to potlo, tak. Prej, no to scam, to bych Danu i věřil, že to je scam, to bych Danu už asi věřil. To vám teda říkám. Jumpscare everyone. Jo, ne. Ne, máme gifty shop. No nejlevnější tady, jo, to, nechci jít do favoritu. Troll banana pel, no to je jedno. Hra se nám spouští. Tím líp. Tak. Mě zajímalo, co tam bude, já to hraju poprvý teda. OK. Nevím kde jsem, na to trošku slyším zvuky, co těším. Den jedna. Tak. OK. Máme tady, koukám tady, máme tady Bacon Boy, který pije blok si kolu. Tady nám co píšou. Je počkej, my už jsme uklít bordel. OK. Tak jdem sbírat to, asi bude na dlouho, co? O, asi ne. Když tak vám hodím tím zrychlím. Kouky lidi máme hotovo. Máme setlo. Že tohle to hra není musela četla. Je už. Je, jdeme nahrávat. Bude natáčet hru. Bude cítit na to, jo, si spíšel. Recording. Tak co tím pojáme, co tady všechno máme. Jaj, YouTube button. Byl by taky moc rád, kdybychom dostali taky 100 000 odběratelů na tento YouTube button, no spíš na ten jiný YouTube button. Taky bych byl moc vděčný pro vás. Vlastně tím pádem by to byl i váš majetek. I můj majetek, prostě by to bylo i moje, i vaše. Takže... Byl bych fakt taky moc rád, kdybychom dostali 100 000 odběratelů. Byl bych vám moc, fakt moc vděčný. To vám říkám. OK. Teď jdeme uploadovat. A možná by taky bych určitě byl rád za 1 000 000. Počkej. Jo, za 1 000 000, ano. Sice tady chybí 1 0, ale to nevadí. Taky bych byl rád za 1 000 000. Takový zlatý YouTube button. Pecka by to bylo. No, co teď? Hele. Buď RPGčko. To je dost drahý. Za RPGčko. No, a co tady máme jako dělat? Co to bylo? Co to bylo za zvuk? OK, máme jít prejít ven. Tak jdem ven. Oj! Naštěstí, že mi to nevyděsilo, že nemám hudbu kompletně načtenou, ale jako... Mám to jako načtený. Zas mám ji natáčet, OK. Až teď. OK, tak jdem natáčet. Zajímavý teda setup, vám teda říkám, fakt zajímavý.
Okay. Teď tady edit note. Okay, editing. Tam máme track. Takže... Tak. Takový máme hammer. 79. Tak. A teď jdem upload note. Tak, uploading. Pozice, kde mám plug-up od Five Nights at Freddy's. No, od Šrovka. Celebrit. Tak, co teď? Jo, tak jdeme vytírat. How the water get here? Proč tady je sakra ta voda? Proč to mám i ve svém studiu? Grob mob. Tak jdem pro mob. Je. Yeah. Tak. Tak zase vám to teď zrychlím, protože to bylo na dlouho. Máme hotovo. Co teď? Jo, baterka svítí, to se nám bude hodit. Určitě. Den 2. Nebo noc 2, pardon. Tady máme nahodit nějaký generátor. Nebo spíš potřebuji pro palivo a nahodit generátor, ok. Tak jdem nahodit generátor. Určitě se jmenuje maska. Jo, to je teda maska. Jumpscare for everyone. Ježíš, ale otáčím s kamerou, to je hrozný. Tak, mám benzín. Jdem to nalejt. To dá dlouho teda leju. Tak. Nějaký sound effect. A. Pošel se takhle zněk auto. Dobře. Tak jo. Tak jdeme zase domů teda. How many... Budeš se takhle schořel počítač? Nebo hoří. Je tak musím nosit určitě ven pro něco. Jo, pro klíč, jdeme. Ne klíč od dveří, ale prostě klíč. Na, jako nářadí. Tak. No. Repair the computer, jdeme opravit komputera. Objectives. Co to? Jdem opravovat. OK, jsme v polovině. Tak, máme opraveno. Jdeme natáčet, zase, klasicky. Recording. Takže zjistíme, co tam bude dál teda. Tak, máme to. Takže... Jo, teďka zase musíme jít edit note. Tak, editing. Se to edituje. Tak. A jdem to nahrát. Asi na YouTube, jo, na YouTube. Zjistíš tady, když si to meta hra jmenuje ohledně YouTubera. Máme hotovo. Co teď? Wa? My videos... Regis. Aha. OK. Ježiš, já jsem lekl. Jdu to zvednout. Prosím.
To byl tady rychlý hovor. Myslím, co mi týpek jim řekl, to položil. Byl nějaký troll. Asi to byl nějaký troll byl, no. What the? Počkej, kde to vůbec to vlastně je? Za mým barákem, ok. Jo, mi nebudu klízet. Find a sponge. Mám sponge. Ok, tak zase vám to teda zrychlím. Máme uklizeno. Co teď? Mám prý, mám hlad. Ok, jdu si udělat jídlo a potom budu spát. Ok. Tak. Máme jídlo. No nevím, jestli máme jídlo. Hodíme to sem, do trouby. To jsem se už řekl najet, jo? Byl teda fufr. Rozbilo se mě sklo? Proč takhle mám rozbití sklo? Jo, kamení. OK, bydeme k týdem opravit teda skla. Zase vám to teda tím teda zrychlím. Máme opraveno. Tak, máme opraveno. Co teď? Jdem nahrávat další video. Ok. Pro další lidi. Nebo naše fanoušky. Máme i pro moje fanoušky, co teďka toto video budou dívat se. Jo. Tak. Jdem editnout. My fun day. Víte, co to připadá? Jako hra Five Nights at Freddy's. To není ta pizzeria, ale to prostě tak jako přijde. Nemůžu si prostě lidi pomoct. Tak, máme nahráno. A co teď? Jo, vypojili se nám pojistky. Takže prý máme jít dolů. OK, jdem teda dolů. Jdem se tu baterku. Možná trošku asi zeslabím zvuky. Tak. Je, teď mám nějaký buglí. OK. Ne, chodba. Tam nesnáším takové dlouhé chodby. Já možná trošku asi možná. Tak. Dobrý. Je! Co máme dělat? Máme zdrhat. Tak zdrháme. No nevím, jestli moc, nevím, jestli teda zdrháme, ale dobře. Nevím, jestli ta náma běží, já se tlač nebudu otáčet. Dobrý. Co to bylo? No, to taky se ptá, co to bylo. Co to sakra máme? Běží nám čas? Dělej. Rychle domů, pro něco. Please wait, and do finish or your edit ending. Psst, don't finish like the game.
Co dělám teď? A dělej, nám běží mi čas. Your God, content ending. Play again. OK, my se lidi dohráli. OK. No nic lidi. Jestli se vám toto video líbilo, zakrýte like, odběr zvoneček. Díky nepřed od dalšího video. Jestli přijde na Discord, domy se Creeperce nemá. A jestli ještě znáte takové další endingy v této hře, tak mi však napište do komentářů. Rád si to přečtu, natočím na to další part. Takže se hezky mějte lidi. Takže...